Ty, to by to drandí. Davi, ahoj, podívej se na nás. Pozor. No, ty držky. Tak jo, pojede, ukážeš formule, jak jede tvoje formule. No ne, motorbike. Tak formule, ho. Motorbike formule. No, ahoj, šéfe. Vyšku, ty běž drštinu. Spičovat. Dobře. Čudí, jsi rychlej. Tak ahoj, Davidku. Davidku, ahoj. Ahoj.